Ježíšek. Cililink udělal Ježíšek. Slyšel jsi zvoneček? Jo. Jo. Bojíš se? Neboj. Koukej, Otky přines nějaký dárečky. Jak se podíváš, Marečku? Jo. A miminko taky. Oh, okay. To byste asi museli být hodní. Dělal Cililink. No on už asi odešel. Koukej, on tady přines dárečky, musel zase jít k jiným dětem. Tak počkej, já se podívám, jestli to je pro Marička, nebo jestli to je pro Martínka. Hačínky, hačín. Tak si to rozdělej, to je pro Marečka, ano. Hačínky. Prosím, už ta kuchyně, to jde víc světla. Co tam je? Krteček? Jo, tak. Je tak. No počkej, ale tohle to je zrovna miminka. To nevadí, tak mu to dáme hned. Až to Martínkovi přines Ježíšek, dáš mu to? Tak mu to dej. Tak koukej. Tak, házej to do postýlky tamhle. To je taky Marečka, představ si to. Dárečky. Martínku, co to je? Je to bav? No nebo spalej, viď? Je to nějaká krásná knížka. Ježíši udělal Cililink. Tak se podívej ještě, tak se podívej tady, to je taky Marečka. No to muselo být asi hodný, Mareček. Že má tolik dárečků. Koukej. Co to je? Autíčko. A nej to A co je na tom autíčku ještě? Koukej. Má nějaký šarmou. Koukej, benzínka. To je veliký auto. A je benzín bere auto, koukej. Je rozbitý, jako Mareček musí spravit.